Ahoj, tady Natka a jdem se podívat na můj divný den. Šla jsem si pro večeři, ale máma nikde. Normálně v tuhle hodinu dává večeři. Ale nikde. Šla jsem se teda podívat do ledničky. Ale prvně jsem se samozřejmě musela umýt ručičky. Šla jsem se podívat do ledničky, jestli tam nemám večeři. A byla tam pizza! Tak jsem si dala pizzu, hodně dlouho jsem papala. A až jsem dopapala, tak jsem se šla podívat na televizi. Televize mi ale nejela, takže jsem se musela nějak s tím vypořádat. Dneska jsem k ním přišla, že ho půjdu spravit, samozřejmě. Když jsem to teda se snažila opravit, tak to jsem nic jelo. Sedla jsem se a dívala jsem se na televizi, ale mama nikde v tuhle hodinu se na televizi díváme. Šla jsem, že ji půjdu najít, ale nikde nic. Nemohla jsem otevřít dveře, bylo zamčeno. Ach jo, vůbec mi to nešlo. A můj barák byl tak velký a byla jsem v něm sama. Tak nic, říkala jsem si, že se půjdu podívat, jestli nemůžu utýct zvenku, z druhého patra. Ale to taky nešlo, protože jsem tam byla jenom ve svém pokoji. Hnedka jsem šla dolů, sestoupila jsem šup dolů a zkusila jsem znovu otevřít. A z ničeho nic, dívejte! No, protože jsem se tady rozhlížela, jestli tady mama není, ale z ničeho nic bylo otevřeno, takže jsem vyšla a zkusila si otevřeno furt a běžela jsem hledat mamku. Prošla jsem skoro celý Brookhaven a mamka nikde. Pokud chcete, abych našla svoji mamku, dejte like a odběr pro další čas.